David Kuchejda, střelec jednoho gólu dnes. Dneska to vypadalo, že hrajete opravdu z lehkostí, že si to užíváte. Bylo to opravdu tak? Bylo to utkání méně složité? No, vývoj tomu napovídal, každopádně jsme šli do zápasu s tím, že to nebude nic lehkého, protože pokud se nemýlím, tak Havlíčkův Brod dvakrát venku vyhrál, takže jsme předpokládali, že budou hrát z defenzivy, což se potvrdilo, ale naštěstí jsme tam dali rychlý tři góly, asi po 10 minutách jsme pak dali rychlý tři góly a tam si myslím, že se to zlomilo. Hráli jsme hodně z obrany, což jsme si říkali, že nechceme inkasovat, což se nám povedlo a ten zápas si myslím, že jsme zvládli a zaslouženě vyhráli. Po tom třetím góle nepocenili jste potom, nebo nenechali jste si to trochu utíct po tom třetím góle, že jste si říkali, teď už to máme v kapse? No, to jsme si určitě neříkali, ale trošku z naší strany jsme polevili to, ano. Ale naštěstí jsme neinkasovali, David Gába zachytal opět výborně a díky němu jsme v té druhé třetině neinkasovali a on nás podržel. V první třetině na vás udělal takový zvláštní zákrok Jan Platil, hodně tvrdý. Vy jste tady pak na střídačce kroutil hlavou, zdálo se vám, že to bylo až příliš? Jelikož jeden zápasu a se nemůžu vyjadřovat k rozhodčím, tak se mě na tohle zeptejte zítra, protože tohle to, co předved, tak jako to ani nebudu radši komentovat. Vy jste potom v dalším střídání, to vypadalo, že mu to chcete trochu oplatit, jel jste tam do něj do dalších soubojů. Bylo to tak? No, oplatit, tak vztek jsem rozhodně měl. Každopádně na střídačce jsem se uklidnil a řekl jsem si, že mu to oplácet nebudu, protože bych oslabil tým. Takže tam byl takový souboj, já jsem se mu vyhnul a jediný, co jsem chtěl, tak jsem ho chtěl obět, což se podařilo, takže jsem mu to chtěl vrátit tímhletím stylem. Dobře, děkuju a gratuluju k zápasu. Děkuju moc. A nekoukám na čísla, nekoukám, koho hraju a prostě hokej kamarádství neexistuje. To můžeme být největší kamarádi, můžeme být švagrové, můžeme být rodina, ale prostě jak přijdete na let, tak prostě musíte být ten největší hajzl, co můžete být, protože vy děláte nějakou svoji práci, za kterou jste placenou. Já jsem obránce a on musí dát gól a moje práce je ho zastavit. Jo, a nebylo to špinavý nic, možná Kuchec, jak je menší, tak jsem ho možná trefil ramenem do hlavy, ale já mám ruce vždycky dole a snažím se to, abych nikomu neublížil. Puk tam byl, bylo to asi sekundu nebo dvě po odehrání puku, takže já se na to klidně rád podívám na video a když uvidím, že to bylo fakt, se mu klidně omluvím. Ale je v pořádku a to je důležitý.